Dobrý den, jmenuji se Paul Kramer. Právě teď se můžete dozvědět, jak zůstat zdravý v nezdravém světě. Společnost Lifestyles nabízí lidem na celém světě řešení v oblasti zdraví a životního stylu. Naším posláním je pomáhat lidem žít lepším životem každý den. Podívejme se spolu na některá závažná zdravotní rizika, kterým dnes musíme čelit. Zdá se, že svět se dnes točí rychleji než kdykoliv dříve. Budeme asi souhlasit, že se při návratu domů občas cítíme, jako bychom uběhli maraton. Nezbývá nám již dostatek energie, abychom se věnovali rodině nebo oblíbeným koníčkům. Rodiny jsou vystaveny stresu, rodiče jsou zaměstnáni mimo domov. Den zkrátka není dost dlouhý. Stále více spoléháme na rychlá občerstvení nebo balené či chemicky zpracované potraviny. Mnozí z nás se mnohem častěji než doma stravují v restauracích nebo konzumují jídla připravovaná z balených potravin. Tato skutečnost není jen otázkou naší volby. Nevždy máme čas připravit si vyvážené výživné jídlo. Na naše zdraví má neblahý vliv také způsob pěstování a distribuce potravin. Mnohé z potravin se pěstují buď velmi daleko, nebo v jiné zemi. Když dorazí na náš stůl vinou chemického zpracování a přepravy, již mají jen velmi nízkou nutriční hodnotu. Laboratorní studie prokázaly, že ovoce a zelenina, kterou dnes jíme, obsahují mnohem méně vitamínů, minerálů a dalších nezbytných živin. Aby váš organismus získal tolik vitamínu A, kolik vaši prarodiče získali z jediného pomeranče, museli byste dnes sníst pomerančů 8. Například brambory a rýže. U obou plodin došlo za pouhých 50 let ke ztrátě více než 50% vitamínu A, C, B1 a 28% vápníku. I další sledované druhy ovoce a zeleniny mají ve srovnání se situací před 50 lety značně nižší obsah základních vitamínů a minerálů. Z jídla dnes zkrátka nemůžeme získat tolik živin, kolik bychom potřebovali. Skutečnost je taková, že jsme současně přejedeni a podvýživeni. Dalším nebezpečím je znečištění životního prostředí a jeho dopad na naše zdraví. Lékaři zabývající se environmentální medicínou odhadují, že až 50% nemocí souvisí s životním prostředím. Toto znečištění se dostává ze vzduchu, jídla a vody do našeho organismu a tyto chemikálie se v něm také ukládají. Já tomu říkám znečišťování organismu. Někdy hovoříme o zátěži organismu. Tímto termínem označujeme společné působení těchto chemických látek a jak tyto látky přispívají ke vzniku nemocí. Dnes čelíme velkým zdravotním rizikům. Každý z nás chce být tak zdravý, jak to jen bude možné. Nejsme si jisti, kterou cestu zvolit, co můžeme udělat, jaké kroky podniknout, abychom zlepšili kvalitu svého života. Všichni chceme žít co nejdéle, ale také být podle možnosti zdraví po celý svůj život. Protože nám náš jídelníček nedokáže zajistit živiny, které potřebujeme, součástí naší denní stravy by měl proto být vysoce kvalitní doplněk výživy. A proto jsme vytvořili přípravek Intra. Přípravek Intra používají lidé na celém světě již od roku 1992. Přípravek Intra je směsí 23 účinných a osvědčených bylinných výtažků ve formě lahodného nápoje na bázi ovocného džusu. Má za sebou viditelné výsledky. Díky nim se denně tisíce lidí stávají jeho uživateli a přípravek se tak zařadil k nejoblíbenějším na světě. Působí v organismu synergicky, to znamená, že účinky této směsi se násobí a přínosy jednotlivých výtažků se zvyšují. Přípravek Intra není výrobkem jediným.
ale je 23 výrobky v jedné praktické láhvi. Abychom porozuměli tomu, jak Intra funguje, musíme pochopit, jak funguje lidský organismus. Naše tělo se skládá z 8 hlavních soustav. Trávicí soustava, která zpracovává potravu, imunitní systém, který chrání náš organismus před viry a nemocemi, kardiovaskulární systém, skládá se ze srdce a plic. To jsou pouze některé ze soustav našeho organismu. Aby náš organismus dosáhnul optimálního zdraví a udržel si je, musí být všechny soustavy plně funkční. Pokud je jen jediná soustava oslabená, je zdravotně postižen celý organismus a výsledkem je mnohdy vznik nemoci. Bylinné výtažky v přípravku Intra pomáhají vyživovat a posilovat 8 systémů lidského organismu a umožňují získat optimální zdraví a energii. Intra dokáže posilovat a podporovat všech 8 soustav a každému uživateli zaručí viditelné výsledky. Slovo Intra znamená zevnitř. Intra působí v harmonii s organismem, dodává základní živiny právě tam, kde je toho nejvíce zapotřebí. Bylinné výtažky zajišťují živiny potřebné pro zdraví, které nejsou zastoupeny v moderním jídelníčku. Jsou to fitonutrienty, flavonoidy a polysacharidy. Kromě těchto živin je v každé dávce přípravku Intra obsaženo 11 přírodních vitaminů a více než 22 přírodních minerálů. To je důležité, protože organismus může přírodní vitamíny a minerály v tekuté podobě vstřebávat mnohem snáze a jejich účinek je tak mnohem vyšší. U mnohých tablet je vstřebatelnost nízká, výsledkem je pak jejich malý účinek. Intra nabízí účinné antioxidační vlastnosti, které jsou nezbytné pro boj s příznaky stárnutí. Odborníci na výživu podporují zastoupení rostlinných potravin v každodenním jídelníčku. Lidé, kteří jedí více rostlinných potravin, jsou zdravější a moderními chorobami trpí v menší míře. Intra je 100% přírodní, rostlinný doplněk výživy. Intra je tím nejlepším palivem pro lidský organismus. Přestože se přípravek Intra vyrábí v Kanadě, v mnoha směrech se jedná o mezinárodní výrobek. Byliny používané v přípravku Intra pocházejí ze všech koutů světa a jsou účinné při uchovávání a obnově zdraví. Za každou bylinou stojí kolektivní moudrost celých staletí a také svědectví o různorodosti kultur a klimatických podmínek. Podívejme se blíže na některé byliny obsažené v receptuře. Ženšen sibirský je jedna z nejlépe popsaných bylin. Studie ruských vědců prokázaly, že ženšen sibirský dokáže zvyšovat odolnost vůči stresu a posiluje zdravý imunitní systém. Kořen lékořice je předmětem vědeckého zkoumání pro své silné antioxidační vlastnosti. Lesklokorka je nazývána elixírem života. Používá se jako přípravek pro celkové čištění organismu. Dodává životní energii a posiluje organismus. Aloe vera, gel z rostliny aloe, se osvědčil jako čistící a detoxikační prostředek, přičemž pomáhá trávicí soustavě organismu. Byliny jsou sbírány v době nejvyšší účinnosti a před extrakcí jsou sušeny bez použití chemikálií. Společnost Lifestyles využívá nejmodernější technologie a dosahuje prvotřídní kvality bylinných přísad. Tyto přísady jsou přísně kontrolovány a v procesu extrakce se získávají pouze ty nejpřínosnější složky. Koncentrují se v tekuté podobě. Každý výtažek je standardizován. To znamená, že hladiny aktivních složek v každé láhvi jsou stejné. Standardizace je skutečným znamením kvality. Provádí se v laboratoři pomocí procesů, jako je mikrofiltrace a vysokotlaká kapalinová chromatografie. Naše plnící zařízení se řídí přísnými měřítky kontroly kvality a je certifikováno podle podmínek pro výrobu potravinových produktů vydaných Úřadem pro ochranu zdraví v Kanadě. Každá série je plně testována pro vyloučení přítomnosti kovů, bakterií či pesticidů. Můžete si být jisti, že Intra je to nejlepší, co tradiční moudrost a moderní věda mohou nabídnout. Vyzkoušejte přípravek Intra ještě dnes.
Více informací získáte od distributora, který vám předal toto DVD. Nebo nás navštivte na internetové adrese www.lifestyles.net. Vyzkoušejte přípravek Intra a zjistěte, že jedna dávka přípravku Intra denně dokáže velké zázraky.